Takže čauko lidi, vítám vás u dalšího videa. A tohle video bude teda o Granny. Ne, žádný příběh, ale podle názvu je to, že zkoušíme vyhrát Granny bez bugnutí. Zkuste mě napsat do komentářů, jestli jsem profík v Granny. Fakt si vás zvážím, díky za 108 odběratelů. A zkuste uhodnout, zkuste do komentáře napsat, kolikrát jsem hrál Granny. Kdo z vás to uhodne, vám dám srdíčko, vám dám. Čekejte. Dám vám srdíčko. To vám dám. Takže se můžeme vrhnout rovnou do Granny. Ach. Jestli tady bude 10 lajků, nebo teda. Jestli tady bude 5 lajků na tomhle videu. Tak pro vás natočím. Fakt teďka bude reálný příběh, ne ten, který jsem měl ten srandovní a takový. Tam ten je fakt ještě víc reálnější. A můžeme se na to vrhnout. Takže jdeme na to. Dáme si easy. Vypneme si hudbu. Ne, nevypneme. A můžeme jít na to. Good luck. Good luck, prostě já jdeme na to. Takže doufám, že jste budete 5 lajků, protože potom bude něco stýl. Máte tady nahoře v kartě, jestli to chcete. Jo. No, vidíte. Takže postup ještě potom budou, jestli tady bude 10 teda. Takže moc za co. No tak když to víte, co na nějakým videu, který je týden starý. Pardon, budu trošku mít lagy u té Granny. Ale jak co, no. Co bych neudělal pro hru, pro vás. Ježiš, to jsou fakt velký lagy, lidi. Čekaj, já se tady zvětším, teda zmenším, že... To se děláš srandu, ne? Ježiš, to musím dát na menší, bože. Proto jsem ti to tak prostě... Možná to bude víc sérií, protože z toho bugnutí. Jakože, když to mám mezi kamerou, jakože za kamerou, tak to prostě je úplně easy. Jakože, když se to vůbec nelaguje, víte co, ne, a tak. Ale když to natáčí, když to nějak systém... Oh. Já to mám asi stejný, jak v té hře. Třeba když tu děláme ze Sejgrou, to mám úplně stejnou hru. My jsme to radili, a ona to vyhrála. Teprve poprvé. A díky za ten song, teda, že tam máte docela, no myslím, že jenom 5 lajků, ale to nevadí. Protože teďka se to zpívají nějací, takže... Kájo, díky. Teda, Kájo, proč Kájo, já jsem to dělal, bože. Já nevím, já jsem se stejně vymyslel. Ona vymyslela všechno a... Teda jenom ten začátek, jinak jsem to vymyslel já, teda. Ale vždycky já když to okecávám. Jo, super. Kamo. Lidi, jestli o tom nevíte, tak tohle je, můžete si to, toto, protože tohle je ten příběh. Teďka to neumím přeložit a koukal jsem na Hendesova video, tomu to tam měl. Když se taky klidně podívejte. No super. Zase. Tak trošku počkejte chvíličku, já to tady na nabíječku, pardon, že zrovna u natáčení. Uh.
Mám konečně lepší nabíječku. Jsem mám náhradní už. No. Lagy zase, pořád mám lagy lidi, neberte to vážně. Si z těch lagů nevšímejte zase to. Jako si zkouším nevšímat, pořád to laguje. Pořád laguje, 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 laguje. Super, kdybych se měl bugnout. Kdyby tam něco bylo za tím, tak se tam bugnu. Čo? Tak se prostě posune. Samý lagy. Pardon, že pořád říkám lagy, já už to přestanu říkat konečně. Ne. Ne, lidi. To už bude potřebovat jenom modrý klíč. A ještě něco. Něco zajímavějšího. Ale počkejte. Vždycky, když něco vezmu do ruky, mi to spadne. Nebo se to lagne. Už jsem si myslel, že ta hra lagla. To spadla. Už jsem musel nemakat. Ježiš, věš, dělej. Pak lidi, to je hrozný. Prostě, když prostě hrajete nebo natáčíte grny, tím se to úplně laguje. Pardon, že pořád komentuju, ale... To je hrozný. Přestaňte konečně. Aspoň 5 minut. To by byla maximálka, ty vole. Nic nezhodit. Nic tady nezvonit, ty vogo. Jako tady ten zvoňák, ty vogo. Hej. Jo, běž, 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 běž. Logi. Jdu ukážu vám jeden secret. No, takhle jedno, není to secret. To víte možná každý. Volí nějakýho youtubera. Když úplně normálně půjdete tady, tak to můžete i shodit, jo. Ne, to ne. To bylo pozor teď. Nic nezhazovat, klidku, pohoda, klídeček, Ježíš. Když uděláte takhle, nepřehodíte to do tam her normálně. Jdete takhle, podržíte to, hodíte to na zem. Jdete sem. A ono jak tam půjde, tak to zhodí, prostě takový zhodák. No. Já si jdu dát kofolu. Čekejte. Počkej, že to neslyšelo. Zůstává hodně krát, až vždycky bude zvonu přindat, jo. To bych neslyšel, jestli děláš se na mnou. Jdu přinda, ne? Flákne mě do hlavy. Jo. Co to je za zvuky? A proč tam je kousek, odvej? Jak to je úplně zbytečný. K čemu to je? Proč tam je zrovna kousek zbraně, tam nic nebude. Proč tam chodím? Tak aspoň to mé výtka odhalíme ve videu aspoň. Nebo se můžu odhalit ve videu, já nevím. Kámo, jest fakt nepřijím, tak já nevím už. Tak je nějak bugnutá asi. Kámo, neříkej mi, že to neslyší. Mě fakt neříkej. No fakt jo. Co děláš se mnou domů? Ty vole. Kamo, aspoň tohle si by slyšela. Prosím, aspoň něco. Co děláš srandu, ne? Já fakt můžu slyšet teď. Ne, afoko. No to nic prostě afoko, jakože nehraje, víte co. Oh.
Teď budu muset zhrát. Run. Že ona je úplně hluchá, takže nic neslyší. Kamo, a ten to kladivo. Tyvo, já zhoď to tady. Yes. Teď pojď sem. Tak, klidně začnu. Neříkej, že devět. Počkej. To tady bude trvat 20 minut. Pardon, že mám strašně dlouhý videa. Ty vole. Se pořád se tady schovám, mám trpaj zlík, ty vole. Co je to Dobrý. No bro, ty vole. Dej mi burrito, moje. Ojdi, viděli jste to. Tak cože? Wow, to jak jsem udělal? Ne. Wow. Lidi, viděli jste to. Já jsem blbej. Ty vole, dej. To si jáš. Kámo, tak tolik věcí si děláš srandu, nečím na to. Jak to tam vysí, jak zavěšený, si děláš srandu, ne? To není real. Kamu, dělej. Odhal tady něco. Dělej. Kamu, nic. Ty vole. Kamu, zás. Si děláte srandu, že tam nic nebylo, nebo jenom kus nějakýho blbýho. Nevím, co to je, nějakého, nevím, pistole, shotgun. Jsem nějak zmatený, když tady nic není, ty vole. Nelakuj se konečně. Jako mě už to štve, jo. Čekej, co to je? Wow. Čekej, a kde je kladivo? Tady jsem ho zahodil. Ty vole, kde je Mr. Klada? Mr. Klada nehodil jsem ho toho. Hello. Kamo, to si děláš srandu. Já si země srandu. Jako really? Vidíte to, jak se vám povaluje, ty vole. Proč? Proč zrovna mě, ty vole? Šup. Počkej, ale to zase už nepotřebuji. Heh, mě to jedno. Zase tak vám přisednu trošku. Jo, si děláte srandu. No jako zavře mě to, ale... Jestli nevíte, k čemu jsem to ještě... Mr. Kláda tady je. Tupo mistr. Mr. Kládě. Teď jste... Co tam je? Hej, tak to nic. Chce na prd tam chodit. Sem zahodím. Potom si sem dojdu. No to mě nestojí za nic. To jde jenom pro mistr něco, ty vole. Pro mistr zubatý kočko. Do komentáře pište hashtag zubatý kolečko. Yes. Ty vago. Další mistr kolečko. Čekaj, já musím sem. Kam už nemám tolik lagů. Yes. Červený. K čemu mě je červený? Proč takový blbosti? Ty vole. Už tam je granny. Granny, ty vole. Nebude tam zelený. Uf. Já nevím, kde by mohly být ještě věci. Ježíš, já jsem blbej. Tyvego, proč jsem nešel? Proč jsem sem nešel? Jsem úplně na to zapomněl. Šup, nic. No.
Co říkám? Takže nahoru. A jdeme skládat tady shotgun. Ty vole, kam jdu? Hej, Mr. Klado, oh, no, Mr. Klado, už jde po mně. Mr. Klado, nechoď, nepojď. Nepojď, nechoď. Co jsem to tady řekl? Nic. Prostě nic tady. Přece Mr. Kládička, ty vole. Kamu? Zdravím. Musí mě vidět Mr. Kládička, ne? Mr. Kládičko, pojď za mnou. A mě uvidí. Pojď. Už mě vidí. Jo. Hej. To je slepá, ty vole. Haló. Já jsem blbej. Proč jsem to neudělal? Granny. Už mě vidí. Kámo, neříkej, ona je tak slepá. Nebo jsem neviditelný. Kámo, proč jsem neviditelný? Si děláš srandu, ne? Hej. Granny. Ona je fakt slepá, si děláš srandu, ne? Ty jo. Haló, Granny. No, to už mě vidí. Si dělá srandu. Jako rily. Kamo, halo. Jsi slepá. No, už mě vidí. Už mě vidí. Už se dal sem valí. Ty bylo. Šup. Ten tak šup. Pepík, ty vole. Mr. Pepík, ty vole. Počkej, nehodil jsem to dolů. Jak korily, fakt všechno házím dolů, jo. To jako fakt. Či tady? Takže musíme tady poskládat tohle. Ach jo. Ještě tohle. Ještě tolik ukrytých věcí. Yes! Mám kód. Kámo, našel jsem kód. Yes. Co jde? Kód. To si děláš srandu. Kámo, už tam byl před chodem a mě zabilo. Já jsem věděl, že tam někde bude. Budu muset drát zpátky. Ona tam zrovna byla. Proč jsem nešel jinudy? Já jsem právě chtěl jít jinudy. A potom jsem se rozmyslel. A šel jsem jinam. Sem a budeme drádou. Potom... Už kámo, potom už jenom modrý klíč a hotovo. Si děláš srandu, ne? Jak korily, kámo. Hej, halo. Jak korily. Kámo, konec. Jsem blbej.
A půjde sem jenom. Já budu muset jít takhle. Kámo! Viděli jste to? Takový borec. Už mě vidí. Ty vole. Halo, Granny. Tady nic není, to už víme. O. Počkej, pojďme sem. Jo, jdeme, zdráme. Já potřebuji najít ještě dva kousky. To moc. Potom můžeme zabít Granny. Počkej, nic není. Ne. Jenom to. Lidské maso, jak je řečeno. To je nic, jo. To jsem nevěděl. Tak jdeme, dáme medvídka do postýlky. Já se toho nebojím. Nebojte se. Já se nebojím taky, ne. Tak musíme jí čekat. Už jde. I to bude trvat, než půjde sem. Se potom budu koukat, než ona vyjde. Že bych to tady měl vidět, že jo. Už jde. No vlastně to Granny ví, ale jakože... Bych ho viděl. Jo, jde. Tam žádná past. Nic, takže vin. Kámo, viner. Tady se vždycky bylo, že ona mě tady chytne. Že to hodím blbě. Ale teďka ne, už jsem tam černý. Tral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 
Tady ty oči. Andrina. To byla její duše. A už zmizela. Když se vrhneme tady. Už to mám, no. Kámo, já už to vidím. Jo, mám to zhozený, OK. Jo. Jo, kámo, super. Pojď, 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 bomby, ne? Pojď, kámo. Granny, pojď dolů, ne? Pojď, ne, pojď dolů. Já nesmím stopnout, jak chci. Jděte jí dolů. No, super. Kdybych něco zhodil, ne, a tam bych to trefil, ne? Hele, lidi, já si myslím, že už to bude stačit, už natáčím jen 23 minut. Když to bude asi stačit, a skočím na ní na hlavu. Tak nic. Já si něco vezmu a skočím na hlavu. To bude závěrečný. Teď ti skočím na hlavu. To udělalo jinačí zvuk, teda. To bylo jak Mr. Klára to udělal zvuk. Víc tady tam. Kámo, kam jdeš? Je, už nám zbývá jenom modrý klíč, ten vím, kde je. Ona se nejde. Je korily. Ahoj. Já to už si zahýkla. Je. Tak jako já nevím. Počkej, ty by měla jít. Vždycky já jí skočím do hlavu, kde to je. Jo, tamhle. Už se trošku posuneme. Granny, pojď sem. Chci udělat závěrečně, já tady nechci čekat půl hodiny. Halo. To je hlucho. Jako doslova.
Na to mě zvázíme. What? What did it? Tam je nějaký senzor a když půjdu sem, tak to nepípá. Tam. Už jde. Neříkaj, že se pořád bude držet na tom. Jo, tady to je. Pojď, Krenny. Yes, jdu. Kámo, yes. Skočil jsem před ní. Lidi, tohle bylo závěrečný. Takže lidi, uděl se u dalšího videa. Moje intro. A asi u dalšího videa. A zatím, čau.